Dobrý den, dobré, krásné sobotní dopoledne. Dovolte, abych vás všechny přivítal v tenhle ten velmi vzácný čas v tomto neméně krásném a vzácném městě Prostějovce zvoucí. My jsme se dnes společně, tak jak už pakliže mě paměť nemýlí, po třetí v pořadí sešli, abychom společně oslavili ten krásný čas masopustní. A já také poprosím všechny maškary, aby se přesunuli zde v tato místa, odkud za pár okamžiků budeme vyrážet masopustním průvodem. Samozřejmě čekáme a byli bychom rádi, kdybyste se vy všichni k nám připojili. Obejdeme tenhle ten nádherný rynek. Co všechno vás dnes čeká a nemine, o tom spolu budeme v průběhu dneška ještě hovořit. V tuhle chvíli bych tím nerad zdržoval. Nuže tedy maškary a bubeníci nástup, pojďte k nám, maškary a bubeníci nástup. Potlesk od vás všech. A to jsme zatím ještě nic moc nepředvedli. V tuhle chvíli velmi rád pozval, aby předstoupil před nás a vás všechny pan primátor města Prostějova, pan magistr František Jura. Pane primátore, pan primátor, dobře stavěný chlapík, vy ho jistě všichni dobře znáte. Krásný den, dámy a pánové, já vás tady všechny vítám, všechny Prostějováky, všechny lidi i z okolí. Já jsem rád, že jste přijeli, s vámi se nemůžu dohnat, protože vy jste úplně úžasní. Je to úžasná atmosféra, já jsem velice rád, že vás přišlo tolik dneska na náměstí do Prostějova. Doufám, že si ten den dneska užijete, já vám to přeji a jsem rád, že ta tradice v Prostějově vznikla a věřím, že bude pokračovat. Přeji vám krásný den a užijte si ho dneska. Krásný
hadnu šuhajnu. Zajpají do kůže srdečka, čtyři modré očka, postanu se nesejme. Krásné to bylo, potles v kapele samozřejmě. Výborně. Děcka, chcete, aby se to prase nějak jmenovalo? Jak byste chtěli, jak se jmenuje? Takhle je. Táta to byl kaňour první třídy, jo? A on sám žil jako prase celý život a takhle ji skončil, jo? No. Takže tak to je, takže to máme něco k životu toho prasátka. Já vím, to je dneska fór, ale divili byste se, kolik dětí vidí prase poprvé v životě takhle. Vyseď, zdravím, dáme se do toho. Děcka, začneme hlavou, nestratí tak jako váš táta pro maminku kdysi, jo? I když dneska by se nejradši asi taky pověsil. Výborně. Ještě jednou toho přízem, kolem do kolečka, pěkně. Výborně, chyť ho za uši. Toč, krása, nádhera. Šikulka, šikulka. Výborně, ještě nám to tam vysí na něčem. Dobrý, patleskejte mu, je dobré, jo. Tak, výborně. A děcka, lidi, jestli chcete, pojďme se přesunout k tomu stolu. Tady nemám specialitu, podívej se, ty to tady máš, to je, podívej, jo. Prosím tě, jak přijdeš domů, hoď to doma za sedačku, jak je ústřední topení. Tam to hoď, mamka bude ráda. Tak, výborně, prima. Samozřejmě hlava má taky podbradek. A ten podbradek se s tím dělá co? Ten se baští, ten se vaří a ten se baští samozřejmě. Ano, správně. Se to úplně bojíte říct, jako jo? Výborně. Děcka, začíná pohádka. Ty z vás, kteří chcete kouknout na pohádku, můžete jít na pohádku. Je to pohádka, řekneme si pohádku o růžovém prasátku. Jo, to bude tematické. Já mu říkám člověče, ale vypadáš. Toho prasátka teďka já se nechci překřikovat tamhle s pohádkou. Kdo má hodinky? Odřežeme kus děcka, takového. Děcka, má každý mobil, ne? Děcka, kdo nemá mobil? Kus takového šmeku z kůží, kterému se říká, říkávalo dříve krupon. To byl takový čtverec kůže krupon. Já to zkrátím. Dámy a pánové, chlapče a děvčata, bylo nebylo, bylo když jedno království a v tom království stával královský zámek. Chcete vidět královský zámek? Hned vám ukážu. Byl to malý zámek, jenom 1+1, jo. Bylo to takové chudé království. Normálně bývá co? Třeba kuchyň, pokojíček? No, tak, ale totiž ten komoří je trošku mluví tak zvláštně, protože má francouzskou podobu. Ano, pane Ali, pane Oko. Byl to jemer fej? Chceš taky nechat? No jo, kdo to tady tak uláká, holky, tady uláká, tady. To je hruza, co? Cože, zima strašná, zima, no to snad není možné. Ježišo, tak já to zkusím začarovat. Cože, začarovat, no jo, začarovat. Učí ho? Pampeliška, není nic. Jde nahoru na královskou věž. Mamky, babičky a nevlastní sestry. Tak jen, jo? 3, 4 a... La, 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 la. Pojďme, mamky, jedem. La, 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 la. A babičky, pojďme. La, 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 la. Je to krásné, jedem. La, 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 la. Výborně, zatleskáme mamkám, babičkám. Bylo to krásné. Chlapíte, ono. La, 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 la,
Vyhrávají chlapi. Je lepší.